do školy. Jo, ty úřady jednotlivý se mohly zbláznit, hlavně ministerstvo vnitra, kdy prostě skřípali zubama. Já jsem se snažil samozřejmě, aby mu bylo teda uznáno jako nalezenci státní občanství České republiky a měl plný práva a povinnosti. V tom smyslu jsem taky mluvil s tehdejším náměstkem ministra Václavem Henichem. Ten se strašně rozčílil, že by chtěl, aby se dodržoval nějaký zákon. A řekl, že pokud ho neodevzdám do sběrného tábora toho Pepika, takže nás nechá vyhladovět. Jo, já samozřejmě jsem zvyklý na jednání se sovětskýma vojákama, jsem zvyklý občas, teda jednou se mi to stalo na trest smrti, jo, jsem zvyklý čelit docela velkým tlakům a protože toho Pepika mám docela rád, tak jsem prostě neustoupil. A děli se nevídané věci. Najednou prostě televizi obvolávali nějaký neznámý lidi a jako sdělovali jim, že bych teda jako dělat neměl. Tak ze dne na den prostě spadly dlouhodobě dohodnutý pořady, který jsem měl točit. Pak jsem teda zjistil, že jaksi opravdu nemáme co jíst, že tomu ministerstvu vnitra se nám daří vyhladovět. Tak jsem, před Vánoci nějak nebylo peněz na zbyt, tak jsem šel do Kauflandu dělat na brigádu, do skladu, kam opravdu chodí bezdomovci, který tam chodí ožralí. A já jsem samozřejmě jediný pracovní problém neměl, ale já nevím, po dvou měsících, když zjistili, nebo je někdo informoval, tak mi prostě řekli, že už tam nemám chodit. Jo, a prostě žádný jiný zaměstnání prostě sehnat nešlo. Samozřejmě je zajímavý, že jo, já jsem se vlastně ujmul opuštěného dítěte. Jo, proč najednou ta státní moc takovýmhle způsobem reaguje. Jo, a vlastně to bylo za tý strany, co tam byl Gross a následně ten udávající farář Bublan. A jako tohle to se změnilo až teda s nástupem, až po volbách, jo, jsem směl pracovat, jinak opravdu jsem si prostě nesměl vydělat nic, dokonce co mám malou vodní elektrárnu, tak jsem tam jednou přijel a měl jsem odebraný elektroměr, aniž by mě kdokoliv předem informoval, jo, s tím, že jsem nezaplatil za elektřinu. Jo, já tu elektřinu dodávám a oni po mně chtěli zaplatit tu elektřinu, kterou já jsem dodal. Ale kromě samozřejmě se nedal najít a jenom fungovaly nějaký zápisy, takže to prostě byla jasně persekuce politická za to, že jsem se ujal nalezenýho dítěte. Že? Byla to jasná persekuce prostě, jo, novodoba. Před těma volbama, kdy mi teda potom povolili pracovat, byť moc ne v televizi, tak jsem se samozřejmě, protože to je nejperspektivnější, tak jsem se scházel s panem Topolánkem, s panem Langrem, který jsou podrobně o případu informovaný, kterým jsem to obou vyprávěl. A ty prostě slibovali, hlavně nás volte, a jen co budem zvolený, jen co se stanu ministrem vnitra, bude to první záležitost, kterou okamžitě budu řešit, jasný, podle zákona máte pravdu, prostě musí to tak být. Jo, pak teda zvolený byli a najednou mi přestali brát telefon a najednou je to jo, stejný, jako to bylo. To je taková věc, která mi docela tíží, protože já jsem si jist, že ten můj Pepík, že mluví pravdu. Protože jsem ho opravdu zažil v nejrůznějších životních situacích. Jo. Zažil jsem ho, když pozval kamarády na Silvestra a nakoupil pro ně nápoje alkoholické a potom mu volali ty kamarádi, že rodiče nepustili, jo, do Prahy a on teda z nějakého žalu, jo, do sebe veškerý ty nápoje nalil
Takže teda si pořídila k spraku a já jsem teda čekal jedno velký ucho, jestli z něj nevypadne něco jiného. To mě by se strašně ulevilo, kdyby prostě to bylo jinak a kdyby mi řekl, že jsem pitomec a že on prostě někde, já nevím, ukradl rodičům prachy a utek z domova a já jsem mu na to naletěl, protože bych věděl, odkud je. Ale ono z něj skutečně nic jiného nevypadlo. Ani když prostě byl rozčílený, ani když byl takhle opilej, ani prostě, já nevím, neřekni ze spánku, měl jsem docela podchycený i to, že ve škole, kdyby náhodou někde udělal frajera a řekl něco jiného, tak by mi to někdo zavolal. Nic takového, což mi trochu znepokojuje. Jo. Pak teda jediný pokrok, který nastal za současné vlády, je, že teda ten Pepík dostal azyl a tím teda dostal trvalý pobyt. Azyl přirozeně dostal na svý jméno Josef Kvasnička, že jo, takže na to má vystavenou veřejnou listinu, která vlastně je jeho takovým křestním listem. A jak se zdálo, že to všechno bude v pohodě, že vlastně dostal jako práva, že má právo tady být. Já samozřejmě si myslím, což taky to ministerstvo vnitra slibovalo, že když dostane azyl, tak ho uzná jako nalezence. A tak trvám na tom teda, že mu musí přiznat státní občanství. Nicméně najednou ty současní politici otočili, protože zřejmě někdo poučil, že je dobrý mít takovýhle děti bez identity. Jo, kdyby se něco stalo s Ledvinama, nebo kdyby někde něco, že prostě takovýhle děti utíkat nebudou. A ministerstvo vnitra šlo zpochybňovat jeho jméno a příjmení. Jo, začíná prostě tvrdit, že neoprávněně užívá své jméno příjmení, jo, což zase ho jako docela psychicky drásá, protože ono to s Pepíkem psychicky jednoduchý nebylo. Jo, protože vyrost v prostředí, v kterém vyrost. No a nakonec vlastně se tomu otočím, to budeš muset vystřihnout. Nakonec vlastně to samý mu píše i ministr vnitra, že neoprávněně užívá svý jméno a příjmení, jo, byť podepsal ten azyl, takže vlastně ministr vnitra popírá rozhodnutí, který vydal a popírá průkaz, který de facto podepsal. Jo, já chápu, že obchod s lidskýma orgánama je určitě obrovský dobrý kšeft. A po té době prostě je mi jasný, že k něčemu takovému ten ústav v tom údajném věru